Sedu se vás tomu dalšího shortu. V dnešním shortu si povíme něco o Petru Pavlovi. Vzhledem k tomu, že pár z vás říká i, že jakoby byl evidovaný ve složkách StB, tak nikdy nebyl evidován jako spolupracovník, což potvrzuje jeho lustrační osvědčení z roku 92. Jako voják z povolání před rokem 89 spadal pod vojenský zpravodajství, nikoli pod státní bezpečnost, na to pozor. Jo? Jeho spis archivů bezpečnostních složek nebyl nalezen v kategorii spolupracovníků, na rozdíl od Andreje Babiše třeba. Jo? Neměl by vlastně, nebyl evidován jako spolupracovník VKR, nebyly vojenský kontrarozvědky, která byla podřízená StB. Takže v životě nepracoval pod StB. To si zapamatujte, v životě ne. Já ho volím, třeba na rozdíl od pana Jana Sedláčka, mám pocit, že se jmenuje RNDD, Sedláček. Vyhledejte se ho na Facebooku, je to strašný kokot. Jo, a vlastně Pavel popisoval svou komunistickou minulost, ale nikdy nepotvrdil, že jeho spolupráci s StB. V NATO měl vlastně nejvyšší prověrku, to znamená přísně tajné, tuším, a jako prezident jí má taky samozřejmě, takže. A jo, byl členem komunistické strany před rokem 89, což veřejně přiznal a označil za chybu, kterou kompenzoval svou pozdější kariérou v NATO. Takže jo, tohle to bude všechno z tohle shortu a čus.